Já vám samozřejmě ukážu hned několik typů make-upu a ta si myslím, že je úplně ideální na taková ta klasická svatební líčení. Pot je pot, tomu nezabráníte. Každopádně můžete to trošičku uchránit pomocí. To je tak krásný odstín, opět úplně ideální. Čau, já jsem Terka a vítám vás u dnešního videa. Dneska vám ukážu, jak si vytvořit svatební líčení, který vydrží po celý svatební den. Ze všeho nejdůležitější, opravdu ze všeho nejdůležitější je příprava pleti pomocí skincare. Protože od toho se pak odvíjí to, jak vám ten make-up bude držet, jak ten make-up bude vypadat. Jo, každý ten krok spolu souvisí, což jsem sice říkala už několikrát, ale opakování je matka moudrosti. Dobrý je si tu pleť už jakoby upravovat, připravovat třeba aspoň tak 14 dní před svatbou. Třeba můžete docházet ke kosmetičce, která vám tu pleť bude čistit samozřejmě. Být vámi pár dní před svatbou nějak extrémně neexperimentuji, protože bys to nemuselo vyplatit. Pleť nějak špatně zareaguje a teď třeba se to nestihne do té svatby vyléčit. Hydratace, hydratace, hydratace. Pokud se někomu mastí pleť, tak si říkáte, ale já přece nemusím hydratovat, teď přece já nemám suchou pleť, já mám masnou pleť. Někdy se nám ta pleť může mastit právě proto, že není hydratovaná. Použijte nějaké hydratační sérum s kyselinou hyaluronovou. Já tady mám od La Roche-Posay. Při nanášení sér a krému je taky důležitý hlavně to pořadí těch produktů, protože když použijete první krém a pak sérum, tak ty prostě jednotlivý produkty budou špatně fungovat na té pleti, takže jako první vždycky sérum. Každý produkt nechte hezky vstřebat. Pokud používáte nějaké oční krémy, tak ty používejte hned po séru. Takže sérum, oční krém a potom pleťový krém. Já použiju hydratační krém od Sephory. Potom teda hydratační krém. Já použiju tento od značky The Ordinary, což je jeden z mých velmi oblíbených krémů. Rychle se vstřebává, nezanechává mastný film na pleti. Oh, a je naprosto úžasný a je na všechny typy pleti. No, už jsem se nemohla dočkat, až se natřu. Doporučuji na začátek líčení si dát nějaký balzám na rty, aby se rty stihly zvláčnit. To doporučuji dělat alespoň 14 dní před svatbou, pokud trpíte na suchý rty, tak samozřejmě pít, protože vlastně poprskaný rty je příznak právě dehydratace a právě hydratovat třeba i na noc. Jo, dávat si to na noc a mít to furt při ruce. A jako poslední SPF-ko. Krém s SPF je samozřejmě strašně důležitý, pokud nechceme mít brzo vrásky a pokud nechceme nějakým způsobem ohrozit naši pokožku. SPF-ko vždycky na dva prsty. Já používám od La Roche-Posay s SPF 50. Sice úplně kvůli tomu jako v létě nechytnu barvičku, ale budu vědět, že moje pleť je chráněná. Já miluji, jak se takhle odráží to světlo na té pleti. To je Na svatbu neexistuje příslušný make-up. Jo, tohle to je make-up, který se používá jenom na svatbu, tohle to je make-up, který se používá jenom do práce, tohle to je make-up, který se používá jenom do baru. Ne, nic takového neexistuje. Make-up je takovej, nebo používajte takovej, který vám vyhovuje, který splňuje vaše požadavky. Já vám samozřejmě ukážu hned několik typů make-upu, na který já prostě, ze který můžu dát ruku do ohně, jsem s nima spokojená textura, krytí, výdrž, nezalejzaj do poru, do vrásek a tak. Jako první samozřejmě Superstay od Maybelline, perfektní výdrž, perfektní krytí, vůbec nikam nezalejzá, drží celý den jak přibitý, i kdybyste si trošičku jako nedávali záležet s tím zapracováním, tak bude prostě skvěle držet. Jediný co, tak doporučuji ho nanášet houbičkou a může vysušovat, takže připravit pleť a nedávala bych ho úplně na tu suchou. Další make-up, X1 Cosmetics za mě topka, je to make-up, který za mě sedne snad každému. Kdykoliv ho vyzkoušela nějaká klientka, tak byla spokojená. Myslím si, že ty klientky měly různý typy pleti, že tam nebyl vyloženě jeden typ, ale měly různý typy pleti a vždycky jim typově sednul a perfektně jim sedl i odstínově a v 99% sedla dvojka. Za mě je to skvělý make-up, má takový střední krytí, takže pokud máte akné a chcete ho zakrýt v ten den, tak to bych ho úplně nedoporučovala. Nicméně, pokud nepotřebujete nějaký extra krytí, nebo třeba byste to chtěli zakrýt korektorem, že nechcete plný krytí, ale chcete zakrýt to akné, tak doporučuji se středním krytím a pak to jenom doťupkat nějakým tedy korektorem a on je fakt jako úžasný, jako na té pleti jste jak vaše druhá pleť. Ano, samozřejmě nesmí tady chybět Estée Lauder Double Wear, prostě král všech make-upů, za mě tedy král všech make-upů, protože tady to je naprostá pecka, vytvoří takovej efekt Photoshopu.
Běžně k němu pumpičku neprodávají, já jsem si ji musela dokoupit a doporučuji každému, kdo si koupí Estée Lauder, si dokoupit i tu pumpičku. To pak můžete normálně odšroubovat, že jo, skleničku vyhodíte a dokoupíte si make-up, ale ta pumpička sakra šetří make-up. Další pro mě novinka Estée Lauder Sheer, což je make-up, který je spíš pro ty z vás, co chcete tak jako lehce sjednocovat, že třeba nepotřebujete nějak extrémně krýt, jenom chcete sjednotit tu barvu, na pleti skvěle drží, nezalejzá, neslejvá se, jako naprostá pecka. Mám pro vás tip teďko a to mám spíš tip pro každýho, kdo nesnáší vedro. Prosím vás, já tady mám takhle od La Roche-Posay minerální spray, už ho tam teda mám málo, ale to je taková paráda, já jsem to dala do ledničky. Bože, to je tak příjemný. Nefunguje to teda jako fixátor make-upu, to v žádném případě. Naopak to slouží jako ke sklidnění, citlivější pleti, je to dobrý třeba po opálení. Nebo když si jako spálíte, že jo, já jsem se tím stříkala a sklidnilo se mi to, nebo to osvěžuje. Vraťme se tedy ale tedy k tomu líčení. Jak jsem se tady zmiňovala o tom make-upu, který vlastně mi sedne, o tom Xbox Cosmetics, tak úplný osud, že ho mám dneska použít, bylo to, že mi zavolal kurýr a přivezl mi právě dva nový make-upy, přímo právě 2.0. Takže mám zásobu, děkuji moc, Stay Unique, děkuji Kataríno, strašně moc děkuji, protože ty make-upy znám díky Stay Unique, na který mám i vlastně ten slevový kód, jo, ale neplatí to na zlevněný sady. Co se týče podkladových bází, tak jak jsem už několikrát říkala, tak podkladové báze se nanáší vlastně z důvodu dočasné opravy něčeho na pleti. Můžete, nemusíte ji použít, já ji použiju vyhlazovací, která mi právě vyhladí střed obličeje, kde se potýkám právě se širšími pory. Použiju tuhletu odlehčenou novou verzi Professional. Bacha, dávejte to v menším množství, protože pokud toho dáte víc, tak vám to se bude drolit. Každopádně podkladovky dávat nemusíte. Můžete, ale nemusíte. Tyhle ty hutnější podkladovky doporučuji nanášet buď to hutnějším štětcem, nějakým menším hutnějším štětcem, hustším teda štětcem, anebo prsty. Teď se koukejte na ten zázrak, jak tenhle ten odstín, jako kdyby ta firma prostě ten make-up, ten odstín namíchala přímo pro mě. Osobně si myslím, že právě tenhle ten odstín sedne většině ženám. Dobře ho zapracujte, dejte si záležet trošičku díl takhle s tou houbičkou, hlavně teda kolem pusy a kolem očí, kde ta vrstva by měla být co nejtenčí, aby se nám tam právě pak netvořily ty rýhy. Korektor použiju taky od X1 Cosmetics, protože tím mám jistotu, že si ty produkty hezky spolu sednou. Navíc tenhle ten korektor je naprosto skvělý, že zakryje všechno, to je absolutně všechno a stačí ho fakt malinkato. Co se týče fixace, tak tady si opravdu dávejte hodně, ale opravdu hodně záležet. Tady doporučuji sáhnout po metodě takzvaný baking, kdy vlastně nanesete trošičku víc pudru pomocí houbičky, na to jsou nejlepší právě sypký pudry, necháte to vpéct do toho make-upu, make-up bude perfektně držet, prostě dokud to nesundáte. Jako pudr doporučuju Berry M, Airspun, Vipera, MAC, X1 Cosmetics a Anastasia Beverly Hills. To jsou pudry, které mám vyzkoušený a vím, že je na ně spoleh. A já použiju můj oblíbený Airspun. Začnu pomocí labutěnky fixovat hlavně střed obličeje, který je nejdůležitější. Tam se nám právě často slévá make-up, tam se často rychle leskneme, takže tam je potřeba si dát nejvíc záležet. A takhle ho pořádně tlačím do toho make-upu, protože tím mám i jistotu, že se ty dva produkty pořádně vlastně spojí a budou držet. Když budete nanášet pudr pomocí štětce, tak doporučuji nějaký takhle spíš menší štětce a když už větší, tak aby ten štětec byl hodně hustý a ty štětiny byly blízko sebe. Nic takovýhle, kde jsou ty štětiny spíš dál od sebe, je měkčí. Protože vlastně čím větší plocha, čím vlastně jemnější ty štětce, delší dál od sebe, tak tím víc je rozprostřený ten pudr a tím menší pravděpodobnost dobrýho zafixování máte, jo. No a já se teď namaluji obočí, pokud vy obočí máte a chcete jenom trošičku upravit, tak doporučuji nějakou
třeba průhlednou řasenku na obočí, která vám to hezky zafixuje, nebo třeba zabarvenou, která zdůrazní každý chloupek. Hlavně neexperimentujte v ten den. Jo, dělejte to, na co jste zvyklé, nebo třeba jste zkoušeli už měsíc, jo, a pak jste si nějak zvykli. Ten den prostě neexperimentujte, protože pak budete nervózní a bude to poznat. Já použiju můj nový brow kit od značky Berry M. Dneska budu používat tuhletu paletku od značky Too Faced, je to Sunset Strip a ta si myslím, že je úplně ideální na taková ta klasická svatební líčení. Pokud chcete mít jistotu, že vám stíny budou celý den nehnutě držet na víčku, tak doporučuji použít pod ně nějakou základovku. Buď to vyloženě podkladovou bázi k tomu určenou, anebo dlouhodržící korektor, o kterém víte, že je na ní spoleh. Já použiju podkladovku od značky MAC v odstínu Soft Ochre. No je to v podstatě krémový oční stín, dlouhodřící, ale 99,9% těch, co si to koupí, to používají jako podkladovou bázi pod oční stíny. Takže zvolím nejprve tady ten Chai Times. A jako další odstín použiju tenhle ten Shell Je, což je nádherný lesklý stín. Koukněte se na to. Nádhera. Jeden tip pro vás, aby vám make-up vydržel právě i v létě, protože v létě se prostě potíme, je to hnus, co si budeme jakoby nalhávat. A bohužel pot nám často právě jakoby rychleji ten make-up trošičku odstraní, jo, protože se rozteče. Samozřejmě, když uděláte vlastně ten postup, co dělám já, tak nemusí to být hned, ale prostě pot je pot, tomu nezabráníte. Každopádně můžete to trošičku uchránit pomocí těch houbiček blotterazy. Jestli znáte takový ty blot papírky, který vysávají mast, tak za sebe doporučuji spíš si pořídit tyhle ty houbičky, které sice stojí něco kolem 400, což si řeknete, ježíš, jako to je strašně moc. Ale když si spočítáte, kolikrát si koupíte vlastně ten jeden balíček těch papírků třeba za 100, tak vám to vlastně v podstatě vyjde dráž, pokud to třeba kupujete každý měsíc, když tohleto si koupíte a máte to pořád, že papírky použijete, vyhodíte. Tohle to ne, tohle to pak jenom vyperete. Nikdy nedávejte pudr na mastný obličej, nikdy, protože vy se musíte nejdřív zbavit toho mazu a pak teprve to tam zmatnit, protože když tam dáte vlastně ten pudr, tak může vám to zhrudkovat, může vám to udělat takový ten hnusný cakey efekt a hlavně se začnete zase rychle lesknout, jo? Protože jste se toho mazu nezbavili, jenom jste ho překryli. Jako tušku použiju tuto od Sephory, která má dlouhodržící schopnost, takže krásně vydrží na oku celý den. Na řasy samozřejmě voděodolnou řasenku. Já vám můžu doporučit z těchto dvou. Tahle ta je ší, ta dělá spíš takový jemnější řasy, oddělený, hezky dlouhý. A je to spíš pro ty z vás, co fakt chcete jako spíš jemnotu, jo, že si nepotrpíte na nějak extra výrazný řasy. Umí řasy zvýraznit, to jo, ale není to něco jako tato řasenka od Benefit, která dělá dramatičtější řasy. To mám třeba hrozně ráda já. Takže tady ta se vlastně pro ty z vás, co chcete ten pohled trošičku víc zdůraznit. A já se teď kořasy samozřejmě natočím, což jste mohli vidět v mém videu, kde vlastně ukazuju, jak natočit rovný tvrdý řasy tak, aby vám vydrželi celý den. Tak a vzhledem k tomu, že mám oči hotový, tak už teďko přichází na řadu tvářenka. No a já tady mám teďko na výběr z těchto nových tvářenek od Benefit. Koukněte se na to, co mi přišlo, to je naprostá nádhera. Já už tady mám samozřejmě svoje favority a tím je Moon. Si můžete všimnout, že mám tady i obráceně, že jsem udělala blbě. Krystach, to je prostě úchvatná barvička. Tak jsem si říkala, že zvolím odstín Villa. Tohle je strašně krásný odstín, to je tak úchvatná, tlumená, jemná, právě ideální si myslím pro nevěsty a pro každou z vás, co máte radši takový to jemný, přirozený líčení, takový ty přirozený tóny. Dále tady mám nový rtěnky od značky Maybelline, jak víte, Maybelline, moje oblíbená drogerkovská značka. Jsou tady nový rtěnky Vinyl Ink, jak víte, tak Superstay Matte Ink rtěnky jsou naprosto božský, jsou fakt jako úžasný a teďko mají Vinyl Ink, kdy vlastně je to dlouhodržící rtěnka s jemným odleskem. Ideální pro ty z vás, co máte rádi rtěnky, máte rádi, když se to tam leskne, ale chcete, aby vám to vydrželo. Jo, že nechcete ty matný, ale prostě furt jako ty matný jsou ty dlouhodržící, tak Maybelline udělal vlastně něco takového. A třeba tenhle ten odstín, to je paráda. To je tak krásný odstín, opět úplně ideální pro nevěsty, já si myslím, že to asi teď použiju dokonce.
Já právě Ertinky Superstay mám strašně ráda, ale občas se mi stávalo, že mě stahovali a byly hodně cítit na rtech a došlo mi, že je potřeba je nanášet trošičku jinak, takže jsem mi nanesla vždycky na spodní ret jednu vrstvu a pak jsem to vlastně roznášela štětečkem. Naštěstí Ertinka má skvělou pigmentaci, takže s tím nebyl problém. No a teď už jenom něco s těmi vlasy. Ještě malej tip, doporučuji trošičku se nablízkat. Tak jo, to by bylo z dnešního videa všechno. Já doufám, že vás bavilo. Jenom rovnou zapojím dotazy na ušnice styl Mý Prah, nádherné saténové šaty až na zem, Jane Bond Special. Můžete je použít jako svatební nebo třeba na převlečení ze svatebních šatů. Janče tam má ještě několik odstínů, má jich tam úplně mraky, tak se rozhodně podívejte, já tam jdu po hnědejch. Tak se mějte krásně a já se na vás budu těšit zase příště. Čau.